Ještě než začneme tohle video, chtěl bych ti představit portál Car Vertical, díky kterému zjistíš spoustu užitečných informací o svém autě, o autě od tvého známého, anebo o autě, na které se chceš podívat. Je to nejvíc easy, vemeš vinko daného auta, zadáš ho do Car Verticalu a vyskočí spousta užitečných informací, jako je například počet najetých kilometrů, jestli auto náhodou není kradené, anebo jestli bylo bourané. Pokud ano, ukáže ti to taky modýlek auta, na kterém uvidíš, jaké části auta byly bourané a předpokládanou cenu, za kterou auto bylo opravováno nebo kolik stála daná oprava. Kromě toho zjistíš i kompletní evidenci vozidla, to znamená, kdy bylo kde registrováno, kde bylo vyrobeno, kolikrát bylo přepisováno a spoustu dalších informací. Car Vertical neověřuje auto jenom lokálně, ale ověřuje ho ve spoustě zemí, takže těch informací se můžeš dozvědět opravdu spousty. Navíc je tam spousta tipů a rad k danému vozidlu, které si prověřuješ, na co si máš dát pozor, co si hlídat, co se nejvíc kazí. Pokud má Car Vertical přístup k fotkám, tak ti ukáže, jak vypadalo třeba při nějaké škodné události, anebo jak vypadalo před XY lety, než se vůbec dostalo k tobě. Takže pokud chceš, v popisku tohoto videa najdeš link na slevový kód na Car Vertical a můžeš si vyzkoušet Car Vertical i ty. Čau, vítám tě u nového videa. A dneska, protože není sníh, máme čerstvě namontovaný laminatový bodykit a chceme jezdit Lexem, tak jsme se rozhodli, že jsme jeli tady na uzavřenou trať a jdeme zkusit, jestli Lexus driftuje na asfaltu. Doufám, že nerozbijem ty narazníky, to by byla velká škoda. Je tady spousta míst, kde je rozbit můžem, takže držte palce, aby se to nestalo. Jdeme na to. OK, let's go! Jdeme se natočit teďka pár záběrů průjezdu. Jinak není moc reálné driftovat na dvojku s Lexem. Spíš všecko na jedničku. Já hlavně nechci rozbít ten narazník, ani hovno. Tak teď jsem malem rozbil ten narazník. Já jsem musel kámo úplně zpomalit, protože já nechci rozbít ten narazník tam o ten zadek. A na jedničku to jde. Za dva si myslím, že to nepůjde. Tady jsou strašně dlouhé kvalty. Na tu trať je za dva podle mě ne-unreal úplně. Hej, úplně v čilu stačila ta jednička, hej. Styl. To je dobré, ne, na jedničku? Ona je dlouhá jak... To je jednička celou dobu, kamo. To je dlouhá jak svině. A nenavázal jsem to celé, ne? Styl. Jako... Ono se to docela sbírá na té jedničce.
Já nevím, kolik se mohl jet, ty vole, no. Ale... uvidíme. Jo, ale krásně to šlo, jako na tu jedničku se to sbírá fajn. Mám takový pocit, že jsem rozjebal narazník. Ty je tam nebo není? Jo? Musím se první gumy. A dobré, že? Jede. To nevadí. Ty vole. A tady to vyskočilo. A víte, přesně to jsem proto udělal. Kámo, já jsem to dal SK pásky, naschval. Aby to... uhlo. Víš, jak jsem to... Ach, jsem to... Já jsem to viděl, však ty jsi právě utíkal a já. Jedu. Okay, in the room, got the chopper in my hand. I'm sitting on the diesel, I'm feeling bored, man, goddamn. Aces on the four bands, talking me, drinking my way straight to Japan. Chilling in the room with a bad bitch, after 21, been nobody talk savage. You don't like me, but you act a hella average. Stepping up, rapping the homies, finna call my down this road. See me on the track, the bitch, I run a band, finna make it reach your hand like a little cul-de-sac. Finna pull up in the road, shawty saying, look at that, holy shit. Secret thing, sleepy, chilling with a gang, ain't one, two, three, four, five, six, seven. Levels of a line, but they're never gonna happen, got a bad bitch. And a super, I'll be ready, got a party in the room. Tak to bylo rychle. Teďka odpůsobí. Na čem jedeš domů? Něco se ujebalo. O něco se ujebalo. Kur... drifterzy! Co vy drifterzy odjebaliście? Takže přijezme tady s jednou sadou, že si zajezdíme. Říkal jsem si jo, sjedu jen tak lehce, abych dojel potom domů. A mám taky pocit, že domů nedojedu. Takže... my si jsme splnili. Lexus Drift je na asfaltu. Dá se to. Nedá se to tu za dva, já si myslím, že to půjde ve větší rychlosti za dva. Ale ta jednička je mega dlouhá, úplně to bohatě stačilo. Takže... tohle je všechno k dnešnímu videu. Zjistili jsme, že Lexus driftuje a my jdeme řešit, jak se dostaneme na garáž. Aspoň, že to neurvalo narazník. No, ale vidíš to? Takhle, kdyby to jezdilo, tak se mi to líbí. Aspoň máme další měřítko. Zjistili jsme, jak cení z Lexuse.
Čekaj, jak jsi měl teďka tam už tvoji zatáčku, tam jsi stal ty, tak já už jsem cítil, že ten vzorek kamo už úplně to povoluje. No nic, zajedem pro zvedák a pro gumy, pro kolo. Pro gumu, kolo, nevím co. Jo, však to najdem nějakou 514, to pojede trošku na retarda domů. Ano, z toho radost. Na retarda domů. Si myslím, že na uších, teďka tam jsou 205, myslím. Hovno. Hovno. 215 tam jsou. A i na tom to jezdilo. Takže já si myslím, že když tam dáte třeba 185, přefoukáte je, tak to bude úplně lehce volně jezdit za dva. To je cool. To je cool, protože vlastně máš 2 litra a dokážeš se s ním povozit. To jim přijde fajn. Na tu jedničku to šlo. Kdyby tam byl tuhší podvozek ještě a fakt to bylo zpevněné, aby se to trhalo, protože čím měkčí podvozek máte, tím více to auto nahýbá a hůř to jde do toho driftu, to samé u Z-ka. Když koupíte stock Z-ko a chcete s ním jezdit bokem tím, že jenom zavaříte diferák, tak to auto se furt tak naklání, že musíte dávat strašně moc plynu na to, aby to jelo driftem. Ale když to pořádně zpevníte celou tu karoserii a i ten podvozek, tak to potom jde úplně lehce. A to samé si myslím, že bude tady, protože nevím proč, ale to T-ačko vepředu je tvrdé, ale vzadu je to docela dost měkké, což je škoda. Takže to bude muset nějak udělat, ať je to trošku tvrdší a půjde to krásně. Myslím, že paráda. Na 215 dělat tohle, to je styl. To je styl. Podotýkám, byly to jednou zapalené kola a říkal jsem si, že dojezdím na ní, jakože na nich se dalo jezdit ještě, ale chtěl jsem jít na sníh jako úplně fresh kola. Takže za mě je to cool. Já si myslím, že fakt, když tam budou 185 nafoukané, tak prostě to dají ten Libros za dva. Myslím, že to nemá problém. Škoda, že to jsou tak dlouhé kvalty. Když tak, jestli máte někdo zkušenosti s tím, že třeba z automatu je kratší ten diferak, tak klidně pište do komentářů, jestli je stejný. A možná by to stalo za to tam zkusit hodit i kratší diferak a pojede to ještě líp. No nic, začíná být tma a je zima. Takže jedeme pro kolo. Mějte se hezky a vidíme se u dalšího videa. Zatím čau! I'm all around like a zombie. I got a sword down my hip. Now you pussy talk shit, you get his neck slit. Here we do it again. Hit the rap gang. Hooked on fucking bands. Bitch, you mean the fucking bands. Two-seater ain't got no friends. Little P.